2020 přinesl nejen řadu výzev, ale přes svou náročnost také vydařené momenty. Na jaké z nich vzpomínají v Šardicích a jak hodnotí uplynulý rok starostka Blažena Gáliová? Rok 2020 byl samozřejmě rokem nelehkým, nejen pro náš obecní úřad nebo pro naši obec i pro celou republiku, řekla bych potažmo pro celý svět. Přesto ten rok 2020 byl rokem pro naši obec velmi významným, protože jsme v tomto roce vzpomínali významná výročí, které se nám bohužel nepodařilo důstojně oslavit, jako 100 let výročí 100 let založení místní knihovny, a nebo 40. výročí vzniku založení dechové hudby Mladá muzika Šardice. Přesto se nám podařilo uskutečnit vzpomínkovou akci k 50. výročí tragédie na dole Dukla, za což všem, kteří tuto akci připravili a pomáhali, i všem těm, kteří se tohoto aktu, pětního aktu zúčastnili, tak těm všem bych chtěla strašně moc poděkovat. V uplynulém roce se vedení Šardic podařilo uskutečnit celou řadu úspěšných projektů. Nejvýznamnějším i největším rozsahem i finančním plněním byla stavba nového domu seniorů. Ten se nám podařilo zkolaudovat a podařilo se nám obsadit nájemníky všech 9 bytů. Postupně jsme dovybavili společenskou místnost, která si myslím, že je velmi hezky vybavena nábytkem, který se určitě, věřím, bude všem líbit, všem nájemníkům. Další významnou stavbou akci byla rekonstrukce komunikace Zemkova, první etapa, která proběhla. Je to ulice, ve které já bydlím, a chtěla bych se tímto omluvit všem sousedům za to, že tato silnice byla jednou z nejhorších silnic v obci a podařilo se nám jich tedy konečně opravit. Další akci, ze které mám obrovskou radost a na kterou jsem skutečně velmi hrdá a chtěla bych poděkovat všem pedagogům naší školy, bylo pořízení zcela nové moderní učebny fyziky a chemie, která si myslím, že pozvedne úroveň naší školy a je skutečně moderní, interaktivní a věřím, že se bude i dětem líbit. Významnou akcí je výměna veřejného osvětlení, která se uskutečnila ve větší polovině obce. Nemoderní, zastaralé veřejné osvětlení bylo vyměněno za nové, kterým bychom měli uspořit i elektrickou energii. Vyřizování různých stavebních povolení je vždy náročné a mnohdy tato fáze zkomplikuje dotažení projektu do konce. Jednou věcí, která se mi nepodařila uskutečnit, byl projekt zasíťování pozemků na ploše BI12 Kostelisko, kde by mělo být postaveno 22 nových rodinných domů. Podařilo se nám změnit územní plán nebo územní studii, vypracovat zcela novou a nyní se pracuje už velmi dlouho na projektové přípravě. Potřebovali bychom vyřídit co nejdříve územní a stavební řízení, abychom mohli začít parcely zasíťovávat. Takže to je věc, která mě mrzí a bohužel se nám ji nepodařilo uskutečnit. Informace o tom, jak se vedení obce daří naplňovat volební program, najdou obyvatelé Šardic v obecním zpravodaji. Snažíme se skutečně nejen se řídit volebním programem, který samozřejmě je zařazen i v plánu rozvoje, nebo ty body rozvoje nebo investice jsou zařazeny i v plánu rozvoje obce, ale také přihlížíme k aktuálním potřebám nebo k haváriím, které se vyskytnou. Takže myslím si, že ten volební program byl sestaven tak, aby prostě z něj měli občané prospěch. Samozřejmě, aby sloužil všem a aby se nám v Šardici skutečně dobře žilo. Aby Šardice byly to místo pro ten život. Silným a významným zážitkem loňského roku pro místní bez pochyby byl pietní akt, který připomínal tragédii na dole Dukla. Bylo to velmi dojemné, protože vlastně šachty skončily v Šartici v roce 92-93, skončila zde důlní činnost a ti bývalí horníci se sešli na této akci. To bylo velmi, velmi dojemné, byla jsem velmi ráda, že se nám podařilo vydat druhé vydání publikace Protrhlo se nebe a země, o kterou byl skutečně velký zájem. Pak se nám podařilo natočit filmový dokument Šardice
sucho, voda v krajině, který bohužel s rozšířením toho onemocnění se nám nepodařilo odvysílat nebo odvysílat v České televizi. Absenci kulturního života pocítili v uplynulém roce také v Šardicích a pro starostku to bez pochyby je jedna z věcí, která se jí vryje do paměti. Nekonaly se ani hody. Nebylo to jednoduché rozhodnutí, jestli hody pořádat, nepořádat, ale s ohledem na bezpečnost občanů, na nutnost zajistit hygienická opatření, se nekonaly tady tyto nejvýznamnější slavnosti, ty svátky. A tady bych chtěla občanům strašně moc poděkovat za to, že vlastně dodržovali veškerá ta nařízení. Takže ten rok 2020 bude navždy zaznamenán jako rok, kdy se utlumil ten společenský život. Jak celosvětová pandemie COVID-19 ovlivnila Šardice? My jsme se snažili spolu s pracovníky obecního úřadu veškeré informace, které nám přišly, buď to bylo z ministerstva zdravotnictví nebo z krizového řízení, jsme se snažili zveřejňovat. Byli jsme jedna z prvních obcí, kteří jsme zveřejňovali počty nakažených osob. Nebylo to jednoduché prostě se vyznat ve všech těch datech, ale každý den jsem skutečně kontrolovala, dívala se, jak to, nebo nejdříve nám přicházely zprávy z krizového řízení, pak už informace byly zveřejněny i na internetu, na veřejně přístupných serverech. Takže to byla, nejdříve se zdálo v těch prvních obdobích, že se nám COVID vyhýbá. Bylo zde velmi málo nakažených. Řekla bych, že přírůstky nebyly vůbec žádné, ale pak teda bohužel se to rozjelo a počty nakažených prostě stoupaly. Všechno jsme zveřejňovali, lidé se mohli podívat, jaké jsou přírůstky a věřím, že se dívali, že to sledovali a podle toho se chovali. Nejdříve jsme se snažili v rámci mikroregionu, zde bych chtěla poděkovat panu starostovi Čejče, který vše vlastně zajišťoval, zajistit dezinfekce do domácností. Takže každá domácnost obdržela litr antikovidu, který rozváželi na 3 zaměstnanci technických služeb, byly dezinfikovány autobusové zastávky, byly pořízeny zábrany, aby chod úřadu nebyl ohrožen, byly pořízeny, ty dezinfekce byly pořízeny do všech našich příspěvkovek s tím, že jsme měli pravidelné porady, kde jsme si řešili různá vydaná nařízení. Ten chod v té obci jako byl zachován s těmi možnosti, které byly. Tady bych chtěla strašně moc poděkovat všem, kteří pracovali. Prostě lidé museli chodit do práce, obchody nám fungovaly, bylo to skvělé, máme tady pekárnu, což je vynikající, že vlastně to zásobování nebylo vůbec přerušeno. Pošta fungovala a fungovala i charitní pečovatelská služba. A obec zajišťovala, snažila se zajišťovat nákupy, nebo jsme zajišťovali pro seniory dovoz léku. Takže jsme se snažili i ty lidi informovat a zajišťovat ty základní životní potřeby. Ta dědina byla prostě smutná, protože lidi fakt dodržovali ta nařízení a nevycházeli. Ale postupem času po tom rozvolnění se ta situace změnila. Všichni jsme si mysleli naivně, že je nemoc za námi a potom nám teda bohužel začaly počty nakažených stoupat. Překročili jsme i průměr okolních obcí, ale dokonce jsme měli i zavřenou mateřskou školu z důvodu karantény, ale pak zase po tom lockdownu se ty počty začaly snižovat. Nyní máme kolem 4 nakažených osob. Toto období zásadně ovlivnilo také podnikatele a jejich zaměstnance. Co já jsem pozorovala, tak samozřejmě obchody měly, dodržovaly veškerá nařízení, byly vybaveny dezinfekcí, používali všichni roušky. Zapomněla jsem, chtěla bych všem poděkovat, kteří šili roušky a dodávali je různě svým známým příbuzným i sem na obecní úřad a my jsme zase rozdávali dál. To byla úžasná prostě vlna solidarity. Chtěla bych ještě jednou všem moc poděkovat. Takže obchody musely fungovat, lidé dodržovali rozestupy, pošta, děvčata na poště i doručovatelky obdivují a opravdu se před nimi skláním, protože skutečně museli veškeré služby občanům zajišťovat
a ta pracovní doba a všechno, prostě není to jednoduché se snažit všechno zajistit. Vím, že místní firmy pracovaly a dokonce naši podnikatelé, významní podnikatelé, rozvíjeli dál svoji činnost a budují své firmy na území naší obce, budou zaměstnávat velké množství lidí, takže si myslím a věřím, že v případě, že se nevyskytlo v nějakém kolektivu nějaká onemocnění, které by ohrozilo tu činnost, takže myslím si, že veškeré místní podniky fungovaly. Pracovní doba úřadu byla i v tento čas zachována. Takže jsme tady byli každý pracovní den v pracovní dobu. Bohužel z důvodu nařízení vlády byly nám změněny úřední hodiny, které byly pouze 5 hodin dvakrát týdně. Což občané si myslím, že nesli velmi nelibě, protože prostě pokud byl zákaz vycházení a šli si třeba nakoupit nebo něco vyřídit, tak samozřejmě potřebovali si něco vyřídit na obecním úřadě. Takže tady tato krize způsobilo pouze to, že ten obecní úřad musel vynakládat daleko větší úsilí, aby zajistil tady tyto služby. Prostě nemohli jsme přísně dodržovat nebo přesně dodržovat to nařízení, protože to prostě nešlo a to nejde. Ano, jsme ve obec, jsme malý úřad, takže jsme se snažili občanům skutečně vycházet vstříc a měli jsme to zabezpečené tak, že vlastně, že fungovala recepce, okýnko a byla tam občanům k dispozici dezinfekce a neumožnili jsme samozřejmě vstup bez roušek. Na spolkový život, myslím si, že nejenom v Šardicích, ve všech obcích bude mít tato krize velký vliv. Doufám, že se to změní a že příští rok prostě bude veselější, ale nekonaly se skutečně žádné kulturní akce, společenské akce. Bylo jich naplánováno strašně moc. Měli jsme dokonce i získané dotace, třeba na výročí 100 let knihovny. Bohužel ta situace přinesla to, že ta akce byla naplánována na jaro, tam se neuskutečnila, tak jsme všechno přeplánovali na podzim, ale na podzim to taky nešlo uskutečnit. Takže byly tady s tímto velké problémy a věřím, že ty spolky to neodradí od té jejich činnosti a věřím, že se dál budou scházet, dál budou pracovat. Co se nám podařilo, tak jsme se snažili zachovat provoz obecní knihovny, která pak byla omezena pouze na to výdejní okénko, ale snažili jsme se tu službu prostě zachovat a i lidem nabízeli jsme rozvoz knížek. A co se nám hrozně líbilo, za to bych také chtěla moc poděkovat, rozesílali jsme seniorům trénink paměti. Mohli si v obchodech vyzvednout tištěné úkoly, které si mohli doma plnit a tak prostě reagovat na tu situaci a odreagovat se hlavně od této nelehké situace. A věřím, že měli i pocit, že někdo je s nimi, že někdo jim prostě pomáhá a snaží se pomoct. Měli jsme naplánováno na prosinec vánoční mikulášské trhy, které se neuskutečnily. Pak zpívání u vánočního stromu, vánoční koncert Mladé muziky. Měli jsme naplánovaný lampionový průvod k výročí vzniku republiky, koncert Mladé muziky k jejímu výročí. Nebude ani silvestrovský guláš, ani ohňostroj, protože to skutečně nemůžeme za těchto opatření a nařízení vlády dodržet. Pracovníci obecního úřadu zajišťovali pro občany rozvoz nákupů, zajišťovali jsme rozvoz obědů ze školní jídelny a samozřejmě jsme také zajížděli do lékáren a dovážili jsme jim léky. A skutečně celý úřad se snažil občanům zajistit tady tuto službu a nikdo nehleděl z pracovnic obecního úřadu na to, jestli budou prostě vystaveni nějaké hrozbě onemocnění. Nedílnou součástí bilance uplynulého roku jsou také plány budoucí. Nejdůležitější pro naši obec je příprava výstavby nových rodinných domů na Kostelisku, kde by mělo stát 22 rodinných domů, takže chceme co nejdříve na jaře dokončit projektovou dokumentaci a vyhlásit výběrové řízení na zasíťování pozemků a samozřejmě zajistit finanční prostředky na tady toto zasíťování. Velmi významnou prioritou, která se nám vlastně vyskytla v průběhu let, je rekonstrukce, generální rekonstrukce, řekla bych oprava vnitřních prostor budovy mateřské školy, kde je v havarijním
zlepšení stavu elektroinstalace a zdravotechnika, takže to je druhý úkol, který nás čeká. Dále je to pokračování v rekonstrukci komunikace Zemkova, druhá etapa, která by měla proběhnout, a samozřejmě výměna zbývající části veřejného osvětlení. To jsou priority, které nás čekají. Na většinu z těchto investic máme požádáno o dotace, takže věřím, pokud by dotace vyšly, že bychom mohli tady tyto akce uskutečnit. Co se týče poplatku, budete něco měnit? Tak s ohledem na daňový balíček a na schvalování státního rozpočtu předpokládám, že budeme muset skutečně měnit výši poplatku, protože ty peníze nám prostě a jednoduše do rozpočtu obce nepřitečou. I když chtěla bych občany ujistit, že se snažíme skutečně vyhledávat různé dotační tituly, abychom získali peníze, přesto bude nutné začít šetřit. Paní starostko, jak jste spokojeni s chodem úřadu? Dojde k nějakým změnám? Tak zatím se změnami na úřadě nepočítáme. Myslím si, že chod úřadu je zajištěn velmi dobře. Všichni se skutečně snaží, všichni zaměstnanci úřadu, všichni úředníci se snaží plnit nebo plní si své úkoly za daných podmínek a snažíme se občanům skutečně vyjít vstříc. Věřím, že občané jsou spokojeni. Samozřejmě, že bych chtěla, abychom zlepšili komunikaci s občany přes mobilní aplikace, přes webové stránky, ale to je zase záležitost, která se týká i finančních prostředků. Tady bych byla ráda, kdyby se nám podařilo třeba vybudovat nebo vyrobit nové webové stránky, kde by občané měli větší možnost používat podávání žádosti třeba přes internet. Paní starostko, a na závěr, dáváte si nějaká osobní předsevzetí? Tak já si předsevzetí nedávám. Já si nedávám, protože stejně vím, že ta předsevzetí nesplním. Ano, mám, bo chtěla bych, mám tajná přání, která bych chtěla, kdyby se mě splnili, ale to nejdůležitější přání, abychom byli všichni zdraví a abychom se skutečně všichni mohli obejmout v tom nadcházejícím novém roce. Bohužel se letos neuskuteční, myslím si, že oblíbený silvestrovský guláš a pak silvestrovský ohňostroj, kdy jsme všichni prostě krásně vánočně nebo svátečně naladěni a setkáváme se tady před obecním úřadem, tak to bych si strašně moc přála, aby se ta setkání uskutečňovala. Předsevzetí bych si přece jenom mohla dát a to by bylo to, abych měla víc času na manžela, na svá vnoučata, na svoji rodinu a i na své sousedy a na lidi, s kterými se potkávám a neustále jsem v trapu a pořád někam pospíchám a prostě bohužel nemám čas prostě se jim věnovat tak, jak bych chtěla. To bych si mohla dát jako předsevzetí do nového roku a chtěla bych to popřát všem, protože vidím, že i mladí lidé, kteří jsou velmi zaměstnaní, podnikají, i podnikatelé, kteří prostě se věnují své práci a prostě nemají to jednoduché ani lidé, kteří chodí do práce, samozřejmě do zaměstnání, pracují rukama manuálně, takže všichni se honíme, všichni se snažíme všechno stihnout a to si myslím, že by tato doba, která přišla, že by nám mohla být takovým mementem, abychom si uvědomili, že jsme tady na tom světě skutečně jenom strašně krátký okamžik a měli bychom si toho užít, začít se radovat úplně z jednoduchých, normálních věcí, z běžných věcí, umět se na sebe usmát, pozdravit se, povykládat si a prostě radovat se z toho, že tady jsme. Vážení spoluobčané, na úplný závěr dovolte, abych vám popřála požehnané Vánoce, prožité se všemi, které máte rádi a v novém roce vám přeji štěstí, zdraví a přeji nám všem, aby nový rok nám přinesl všechno dobré, abychom se ve zdraví setkali na společných akcích, které věřím, že se budou opět v naší obci konat.